Po týdnu vám nabízíme čerstvé zprávy. Vítejte u jejich sledování. Městský úřad ve Studénce má na kontě další významné ocenění. Tentokrát se jedná o bronzový stupeň ceny ministerstva vnitra za kvalitu ve veřejné správě. Na konci roku o tom rozhodl ministr vnitra Radek John na základě návrhu odborné komise. Městský úřad Studénka se i na konci loňského roku přihlásil do soutěže, která hodnotí kvalitu jednotlivých úřadů. Opět zaznamenal úspěch. Soutěž o ceny ministerstva vnitra je vlastně nástrojem pro popularizaci a šíření moderních nástrojů řízení ve veřejné správě v České republice. Jo. A cílem této soutěže je tedy podpořit a ocenit ty úřady a organizace veřejné správy, které se aktivně zabývají zvyšováním kvality své práce. Když to řeknu hodně jednoduše a laicky, je to všechno o chytrém řízení úřadu. Je to vlastně ocenění úřadů, které se zabývají procesem svého řízení. O bronzový stupeň usilovalo v České republice 16 úřadů. Není to ale o tom, že by o soutěž nebyl zájem. Důvodem jsou složitá a pro mnohé instituce zatím nereálná kritéria. Bez jejich splnění ale v soutěži nemají šanci. I v takto malém měřítku tak Studénecký městský úřad opravdu patří ke špičce v rámci české státní správy. My nejraději vyhráváme v soutěži o občana, spokojeného občana, takže naší největší spokojeností je to, když přijde občan a je s naší službou spokojený. Ale pokud bych měl vzít v potaz různá ocenění a soutěže, které probíhají v rámci České republiky, domnívám se, že bychom rádi opět i v příštím roce se přihlásili do soutěže Ministerstva vnitra České republiky, tentokrát s novými inovačními projekty, které už nyní zpracováváme a připravujeme pro příští rok. Zástupci městského úřadu převezmou cenu na 7. národní konferenci kvality ve veřejné správě 8. února, tentokrát v Chrudimi. I letos proběhla v České republice celostátní Tří králová sbírka. Na její organizaci ve Studénce a okolí se podílely desítky dobrovolníků, kteří společně obcházeli domy ve městech a vesnicích. Minulý rok dostali od lidí celkem 401 tisíc korun. Studénka, Nová Horka, Albrechtičky, Bartošovice, Pustějov, Bravantice, Tísek, Bílovec a další místa. Tam všude klepali na dveře Kašpar, Melichar a Baltazar, aby všem lidem dobré vůle přáli k novému roku. Organizace v těchto blízkých obcích a městech měla na starosti Charita Studénka. Sbírka je koordinovaná tady z Charity ze Studénky a ve všech městech a obcích, kde sbírka probíhá, potom jednotlivé sbírky koordinují už místní organizátoři té sbírky. Jsou to vlastně obyvatelé té obce a ti už si zajistí dobrovolníky. Jen pro zajímavost, tři křížky mezi iniciálami KMB symbolizují Nejsvětější Trojici Otce, Syna a Ducha Svatého. Nejsou to tedy znamenka plus, jak se většina lidí domnívá. I letos sbírka pomůže dobré věci. Peníze použijeme na zakoupení nových kompenzačních pomůcek a na opravu těch stávajících, protože máme už taky několik let půjčovnu zdravotnických pomůcek, která je hodně využívaná. V průběhu dvou týdnů se třem králům ve zmíněných městech a obcích podařilo vybrat 403 121 korun. Celostátní součet sbírky zatím není konečný. Město Studénka ve spolupráci s Charitou sbírají nepotřebné autolékárničky s platnou dobou expirace. Na informační centrum je můžete přinést až do 31. března. Městský úřad zveřejnil změny v obecně závazných vyhláškách o místních poplacích ze psů, za užívání veřejného prostranství a za provoz systému komunálních odpadů. Potřebné informace najdete na stránkách města. V sobotu 29. ledna se v Dělnickém domě uskuteční maškarní ples pro děti. Především pro ně je nachystána řada soutěží, her a nebude chybět ani dětská tombola a cukrárna. Maškarní rej se rozjede v 15 hodin. 8. února přijede do Studénky známý biotronik Tomáš Pfeiffer, který ve svém koncertě rozezní vodnářský zvon. Součástí bude i unikátní projekční parabolická scéna s 3D efektem. Vše se uskuteční od 18 hodin v Dělnickém domě. Klub Peklo je v současné době z důvodu rekonstrukce interiéru uzavřen. Provoz bude zahájen 16. února pravidelnou klubovkou. Letošní první společenskou akcí Městského kulturního střediska byl tradiční novoroční koncert Tamburašského orchestru Brač. V premiéře se téměř stovce diváků představil nový a v pořadí čtvrtý dirigent tohoto výjimečného hudebního tělesa.
Novoroční koncert zahájil 25členný orchestr na původní tamburešské nástroje směsí české klasiky. V programu nechyběly skladby od zakladatele tamburešů Richarda Gellnera, dále Karla Haschlera nebo Václava Vačkáře. Ve druhé části vyměnili tamburaši starší nástroje za novější a zahráli skladby od světových skladatelů. Po téměř 10 letech opustil dirigentský post v orchestru Miloslav Groman. Jeho pokračovatelem se stal Petr Olbrecht. V tamburaších začínal ve 13 letech. To začalo tím, že pan Gellner se zval všechny jako hudební školec z Bechodidí. A vlastně potom už jsem tam zůstal. Novoroční koncert si přijeli poslechnout i zástupci slovenského tamburešského souboru Stekovských Lužan, kteří byli hosty balkánských dnů kultury v roce 2008. Ještě jsme jich neviděli naživo hrát na těch nových nástrojích, takže velmi jsme to chceli počuť a nás to akože úplně prekvapilo a jsme z toho úžasnutí, protože to ako keby jsme dva rozličné súbory počuli hrať na tých starých nástrojích a potom na tých nových nástrojích. Je to veľmi, veľmi zvláštny nástroj, je to taký, taký zamotovejší zvuk. Já jsem celkem příjemně překvapený, protože kromě toho, že tam byly skladby, které už jsme kdysi hráli, tak nacvičili nebo chtěli nacvičit za tu krátkou dobu, to znamená od září loňského roku dvě nové a poměrně dost těžké, tak si myslím, že jim to půjde i nadále. Bylo to moc hezké. Na ty nové nástroje hráli moc pěkně. Chodíme pravidelně, moc se nám to líbilo, jsme spokojeni. V letošním roce, kdy si soubor připomene 97 let od svého založení, čeká studenecké tamburaše koncertování nejen v České republice, ale také v zahraničí, zejména v zemích bývalé Jugoslávie. Po dlouhé době tady máme opět kapelu The Squirm, která koncem roku živě vystoupila v Brně. Protože se v jejich případě jedná o jev velmi nezvyklý, hlavní postavu projektu jsme pozvali na krátký rozhovor. Co je nového u Squirmu, vám poví Aleš AD. Živou mutaci tohoto tělesa, které mezi lidi vystrkuje rohy jen výjimečně a raději o sobě dává vědět studiovou prací, už dlouho nebylo vidět. Po čase, jak je tomu v pravidelných intervalech zvykem, ale opět vykrystalizovala sestava kolem studéneckého Aleše Dostála a živá show mohla začít. Byla to víceméně taková testovací zkušební akce pro nás, jestli jsme schopni odehrát vlastně materiál, který já nahrávám studiově. Současná sestava The Squirm je následující: Karel Vošta, kytarista z Prahy, Dušan Horná, kytarista z Brna, Pavel Amiridis, který už v minulosti se mnou hrál, baskytara, taky Brňák, Peťa Bajči, bubeník, taky Brňák, a prostě ty lidi jsem nějak náhodně oslovil, protože se nějak známe, že prostě víme o sobě, že hrajeme, každý má svoje kapely nebo projekty. Já už jsem chtěl prostě nějak si taky zase trošku zahrát živě, taky hodně lidí na mě tlačilo, že bych měl s tím prostě hrát živě koncerty, takže jsem se nakonec nechal, jak se říká, zlomit a překecat, takže jsem do toho šel a myslím si, že ta sestava je plně funkční, perfektní, nakopávám je to, určitě nějaké koncerty ještě podniknem v téhle sestavě. Na koncert až z Londýna přiletěl i Richard Pavelek, který spolupracoval s kapelou na několika nahrávkách. Dá se říct, že se tak jednalo o výjimečnou příležitost. The Squirm teď připravuje nové album, stejně jako ta poslední budou k mání zdarma na internetu. Ne, že bych byl nepřítel CD nosičů, ale v dnešní době se mi to zdá docela zbytečná investice vydávat CDčka, protože lidi o ty CDčka ani nemají nějaký vehementní zájem. A přijde mi rozumnější jim to prostě poskytnout jako free download na internetu, ať si to volně stáhnou a zautočit prostě na ty koncerty, aby se lidi naučili chodit na koncerty, což už taky přestává být pravidlem, mám takový pocit. Ale tak snad se doba zase trošku nějak změní a lidi začnou mít zájem o koncertování kapel a začnou chodit v plném počtu. Kapelu možná v tomto roce uvidíme živě i ve Studénce. Starší aktuální muziku The Squirm najdete na jejich hudebním profilu Benzone.
Poslední víkend byl nabitý na sportovní události. Vítám vás u přehledu jejich výsledků. Po krátké pauze se do tělocvičny na ulici Butovické vrátili s mistrovskými zápasy stolní tenisté. Ačko hostilo ambiciózní tým Mittal Ostrava C. A hráči Studénky to neměli jednoduché. Hosté téměř všechny jednotlivé zápasy vyhráli. Úspěšný se povedl Ladislavu Pupákovi, ale na celkový dobrý výsledek to nestačilo. Jsou to mladí kluci, určitě vynikající, trénují dvakrát denně vlastně, jo, celý týden. Mají ligové zkušenosti, hrajou vyšší soutěže, takže je to vidět, hrajou perfektně. Ačko nakonec prohrálo 6-10, i tak ale hráči nic nevzdávají, i když jsou po tomto zápase na 7. místě obod za Jeseníkem. Chtěli bychom se dostat do čtverky, to znamená do playoff o druhou ligu. Jo. Jestli se to podaří, nevím, protože fakt ta soutěž je těžká. O víkendu hráli i další týmy. Bčku se podařilo vyhrát v Kopřivnici, Cčko i Dčko své zápasy prohráli. Sledge hokejisté hráli v sobotu i v neděli. Na domácí led přijel tým z Českých Budějovic, se kterým se naši utkali v oba dny. Úvodní zápas se jim se štěstím povedl. I když hráči čekal náročný víkend, v této soutěži jsou na zápasové nasazení zvyklí. Pro nás to není nějaká novinka, protože když vyjíždíme k zápasům, třeba do Karlových Varů nebo na Spartu, takže to je jedno, jestli hrajeme venku nebo doma. Jo. Mají domácí prostředí, mají výhodu, takže si myslím, že by dneska mohli zvítězit. No a nechceme skončit poslední, samozřejmě. Že? Sestavy obou týmu ale nebyly kompletní. Někteří hráči totiž odjeli na soustředění reprezentace. Jsou to naši klíčoví hráči, jak u vás, tak u nás, tak počítám, že hra bude vyrovnaná a pak nějak, jako tradičně, jsme přijeli hrát. Tak taktiku zvolíme jako vždycky, prostě budeme se snažit hrát týmový hokej a prostě musíme jim dát, jako, to je jasné. Budějovice ale domácím dali první branku už na úvodu první třetiny. V 10. minutě druhé části hry se ale obránce nerozuměl s vlastním brankářem a bylo vyrovnáno. Studénka se pak ujala vedení 2-1 ve 43. minutě krásnou střelou z dálky. Na 3-1 z úhlu zvýšil Staněk, Budějovice pak stačili odpovědět v čase 51-11. Do konce zápasu se nic nezměnilo, Studénka vyhrála 3-2. Porážku ale Budějovice domácím oplatili v neděli s výsledkem 4-3. Víkendového vítěze tak určili až nájezdy, ve kterých ale Studénka prohrála 2-1. Pozvánku na domácí let Studénky v neděli přijal i tým juniorů Rožnova pod Radhoštěm. Ten je momentálně na druhé pozici v tabulce. I přesto naši chtěli vybojovat body. Po první třetině svítil na tabuli ukazatel 3-1, výsledek ale rozhodně nebyl konečný. Zápas je jako vyrovnáný, ale mají více štěstí než my zatím, tak uvidíme, jak vlastně skončila první třetina, tak se budeme snažit ten výsledek otočit. No. Dali jsme 3 rychlé goly a pak jsme přestali úplně hrát v 10. minutě a teď se to od toho odvíjí, že nám šlo zase více střel, tak musíme zabrat teďka a uvidíme, jak to bude dál. Něco jsme si řekli v kabině, záleží na nich, jak se budou bruslit a střílet. Chceme vyhrát za každou cenu, aby jsme ukázali, že v hokeji mládežnícky ve Studence zkvétá. Rožnov ale zápas rozhodně nevzdal a snížil na 3-2. V poslední minutě druhé třetiny pak přidal 2 rychlé góly do šatny a během 12 vteřin se ujal vedení 3-4. V poslední části hry Rožnov přidal na 3-5, ale Studénka zabrala. Nejprve se obranou protáhl Oršulík a o 3 minuty později po menším závaru před rožnovskou branou naši vyrovnali na konečných 5-5. Ani tentokrát nekončíme sportem. Ve studiu už je připraven dnešní host. Dobrý podvečer. V křesle hosta ve studiu televize Odra vítám Zuzanu Šrámkovou, zakladatelku, choreografku a zároveň i členku místní taneční skupiny PUSA a TG Matonky, které se na konci roku podařilo přivést z celostátní taneční soutěže krásné první místo. Dobrý den. Hezký podvečer. Nejprve se podívejte na krátký příspěvek. Choreografka, tanečnice a učitelka Zuzana Šrámková má v tanci bohaté zkušenosti. V listopadu roku 99 založila skupinu PUSA, kde také sama vystupuje. Jejich doménou je disco dance. To samé se ale dá říct o její další skupině TG Matonky, která funguje v rámci základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. Soutěž v Ústí nad Labem rozhodně nebyla jejich první. Dívky vystupovaly například v Praze, Havířově a na dalších místech. Vaše skupina na konci loňského roku postoupila do republikového finále v taneční soutěži, kde získala krásné první místo. Řekněte nám něco o této soutěži.
Tato taneční soutěž je součástí jedné velké soutěže Pionýrský sedmikvítek, kterou pořádá Česká rada pionýra v Praze. A vlastně se skládá ze 7 oborů a jedním z nich je tanec. A v jakých tanečních disciplínách se soutěžilo? Tančilo se v disco dance, hip-hop dance, street dance, freestyle, bylo to různé. A jak velká byla konkurence? Kolik tanečních skupin s vámi soupeřilo? No, my jsme nejprve museli vlastně postoupit z oblastního kola, kde jsme zvítězili. No a vítězové oblastních kol se pak sjeli do republikového kola do Ústí nad Labem. A jak reagovala děvčata na takový úspěch? No, děvčata byla úplně unesená, protože to nečekala. Byly tam slzy dojetí, nečekané překvapení. To se nedá ani vyslovit. A oslavy probíhaly velké? Slavili jsme na místě, slavili jsme na nádraží, slavili jsme ve vlaku a slavili s námi v podstatě i cestující ve vlaku. A jak často teda trénujete, když jste se dostali na tak profesionální úroveň? Trénujeme jedenkrát týdně, diváci se asi budou divit. Trénujeme 2 hodiny, ale pokud jsou soutěže nebo pokud je nějaký ten ples nebo jiné akce, tak trénujeme daleko intenzivněji a častěji. A kdo vybírá hudbu ve vaší skupině? Pouze vy, anebo se podílí i holky? Tak ještě donedávna jsem vybírala hudbu pouze já, protože se orientuji vlastně v disco dance trendech, jaké jsou moderní styly, ale nechávám do toho trošku už zasahovat i děvčata, aby tam měli i hudbu, která jim se líbí a já už potom najdu tu správnou verzi. A jaké jsou teď vaše následující kroky a ambice pro rok 2011? Připravujete se na nějaké další taneční soutěže? Tak rozhodně bychom chtěli obhájit první místo z tohoto roku a rozhodně budeme se také zúčastňovat soutěží, kterých jsme se doteďka zúčastňovali. Pravidelně jezdíme třeba do Lipníku nad Bečvou nebo do Příbora na ty menší soutěže, ale tam je pro nás radost tancovat, takže tam se vracíme každým rokem. Na plesy, na akce, které pořádá naše škola, jako je Akademie, Den dětí nebo Ekojarmark. Možná naši besedu sledují i případné zájemkyně o to stát se členkou vaší skupiny. Jde to vůbec, nebo jste uzavřená skupina, nebo pořádáte nějaké konkurzy na výběr nových členek? Co se týče tegematonek, tak je to vlastně uzavřená skupina, žákyně. To jsou ty žákyně. Ano, to jsou žákyně, které vyhrály v Ústí nad Labem, tak jsou to vlastně žákyně naší školy, tam mohou chodit pouze žáci naší školy. Ale protože jsem i vedoucí ta naší skupiny PUSA, to už je trošičku profesionálnější, tak tam ta šance je. Tam už děvčata i chlapci mohou se přihlásit vždycky na začátku školního roku. Vyhlašujeme konkurs a tam už je to trošičku sice tvrdší, ale určitě to potom stojí za to. Pomalu se blížíme ke konci, takže nám ještě řekněte, kde hledáte inspiraci pro tak skvělá taneční čísla, která vyhrávají první místa v soutěžích? Tak inspiraci mám a nosím stále v hlavě, ale dneska už je tolik možností, jako inspirovat se na různých soutěžích, která vás může posunout o hodně dál, pokud se nebojíte se inspirovat, anebo třeba je toho spoustu i na internetu, tam na YouTube, kdekoliv se můžete inspirovat. To je pro dnešek od nás ze studia vše. Děkuji vám za návštěvu, že jste si udělala čas přijít do našeho studia. Já moc děkuji za milé pozvání. A vám, milí diváci, díky za pozornost.